Vítejte u instalačního videa hybridního měniče Hoymiles a brány DTS. Tento díl tvoří 5 kapitol. Příprava, přehled, instalace hybridního měniče, připojení elektrických rozvodů a konfigurace sítě DTS. Další informace najdete v uživatelské příručce. Nezapomeňte, že tento hybridní měnič smí instalovat a opravovat jen osoby řádně vyškolené a kvalifikované. Které nástroje použijeme? Při instalaci použijeme elektrickou vrtačku, odizolovací kleště, krimpovací kleště na FV svorky, krimpovač OT svorek, krimpovací kleště na kabelové objímky, krimpovač síťových kabelů, malý křížový šroubovák a malý plochý šroubovák. Osobní ochranné prostředky zahrnují přilbu, rukavice a ochranný oblek. Budeme potřebovat také zemnící kabel 4 mm čtvereční, stejnosměrný kabel 2,5 až 4 mm čtvereční, stejnosměrný kabel 6 mm čtverečních, střídavý kabel 4 až 6 mm čtverečních, střídavý kabel 4 mm čtvereční, komunikační kabel RS485, ethernetový kabel a konektor RJ45. Pak zkontrolujte úplnost balení. Měl by obsahovat montážní konzolu, komunikační box, 6 FV konektorů, dvouřadou zástrčku, stručnou instalační příručku, 2 bateriové konektory, síťový konektor, konektor generátoru, konektor EPS, 4 rozpěrné šrouby M6 a objímky, stavěcí šroub M4, zemnící svorku, 6 stavěcích šroubů M3, 12 komunikačních terminálů, 15 AC svorek, inteligentní měřič se 3 transformátory a DTS. Nejprve se podívejme na porty hybridního měniče, abyste lépe porozuměli procesu instalace. Zleva doprava vidíte stejnosměrný přepínač, 6 FV svorek, 2 bateriové svorky, oblast DTS, komunikační oblast, síťový konektor, konektor GEN, konektor EPS a svorku PE. Nyní můžeme začít. Zvolte vhodné místo instalace podle místních předpisů a konkrétní instalační situace. Pro názorné předvedení procesu namontujeme měnič na stojan. Můžete jej také připevnit na zeď. Ujistěte se, že je měnič instalován svisle nebo že není nakloněn o více než 15 stupňů. Kolem měniče ponechte dostatek prostoru. Nejprve označte 4 místa vrtání podle otvorů pro šrouby na konzole. Otvory vyvrtejte elektrickou vrtačkou do hloubky nejméně 60 mm. Do otvorů pak zasuňte a zajistěte kotvy. Konzolu upevněte šrouby M6. Zkontrolujte pevné připevnění konzoly. Poté opatrně namontujte měnič na konzolu. Nyní můžeme přejít k elektroinstalaci. Část 1. Uzemnění. Připravte si zemnící vodič a vodič odizolujte a odizolujte jej v délce o 2 až 3 mm delší, než je délka objímky svorky. Pak zasuňte vodič do svorky a pevně zakrimpujte krimpovačem zemnících svorek. Pak šrouby M4 připevněte kabel k portu PE. Druhý konec zemnícího vodiče připojte k nejbližšímu zemnícímu bodu. Nyní nás čeká zapojení střídavé kabeláže. Střídavá strana zahrnuje připojení k síti, připojení generátoru a připojení EPS. První krok. Připojení k síti. V tomto kroku použijeme síťový konektor, který tvoří vodotěsný konektor a AC konektor. Nejprve odizolujte AC kabel 4 mm čtvereční a žíly vodiče na vhodnou délku. Pak zasuňte žíly vodiče do AC svorek a krimpovačem na kabelové objímky pevně zakrimpujte. Poté otočte vodotěsný konektor pro správnou demontáž dílů a díly v správném pořadí protáhněte přes AC kabel. Povolte AC konektor a všechny kabely připojte k příslušným svorkám podle značení na AC konektoru utahovacím momentem 1,2 Nm.
Zkontrolujte správné připojení všech vedení LNPE. Smontujte díly ve správném pořadí. Nakonec zasuňte síťové konektory do síťového portu na měniči, dokud neuslyšíte cvaknutí. Stejný postup zopakujte při přípravě kabelů generátoru a připojte konektory generátoru k měniči. Nyní provedeme zapojení EPS. Nejprve odizolujte AC kabel 4 až 6 mm čtverečních na vhodnou délku. Poté vložte jádro vodiče kabelu do svorky střídavého proudu a pevně ji zakrimpujte krimpovačem na objímky. Poté odšroubujte konektor EPS proti směru hodin a demontujte díly. Pak postupně prostrčte AC kabel díly konektoru. Šroubovákem povolte konektor EPS a připojte všechny kabely k příslušným svorkám podle značení na AC konektoru utahovacím momentem 1,2 Nm. Zkontrolujte správné připojení všech vedení LNPE. Smontujte díly ve správném pořadí. Nakonec připojte konektory EPS k měniči, dokud neuslyšíte cvaknutí. Poté začneme s připojováním fotovoltaických kabelů. Nejprve vyjměte FV konektory a krimpovací kontakty z příslušenství. FV konektory a krimpovací kontakty se používají v párech. Pak vyšroubujte FV konektor proti směru hodin a odstraňte izolátor a vnitřní kabelovou vývodku. Z každého DC kabelu 2,5 až 4 mm čtvereční odstraňte izolaci v délce asi 7 až 8 mm. Pak jej vložte do krimpovacího kontaktu a pevně zakrimpujte. Poté zasuňte kabel do FV konektoru, dokud nezacvakne. Opatrným zataháním za kabel zkontrolujte bezpečnost připojení. Pak utáhněte kabelovou vývodku. Stejný postup proveďte i u záporného FV konektoru. Před zapojením konektorů do měniče zkontrolujte, zda je DC vypínač vypnutý. Odejměte protiprachový kryt a FV konektory zasouvejte do měniče, dokud neuslyšíte cvaknutí. Zkontrolujte správnou polaritu všech připojených kabelů. Poté připojíme kabeláž baterie. Vyjměte konektory baterie a krimpujte kontakty. I ony se používají v párech. Odšroubujte konektor baterie proti směru hodin a odeberte izolátor a vnitřní kabelovou koncovku. Z každého DC kabelu 6 mm čtverečních odstraňte izolaci v délce asi 7 až 8 mm a krimpovačem na svorky ho pevně zakrimpujte. Poté postupně prostrčte kabel díly konektoru. Opatrným zataháním za kabel zkontrolujte bezpečnost připojení. Pak utáhněte kabelovou vývodku. Stejný postup proveďte u kladného konektoru baterie. Odstraňte protiprachový kryt a zasuňte konektory baterie, dokud neuslyšíte cvaknutí. Zkontrolujte správnou polaritu všech připojených kabelů. Nyní nás čeká zapojení komunikace. Odlepte nálepky z komunikačního portu. Vidíte 6 portů. Port DI a DRM, port měřiče, port BMS, 2 paralelní porty a 2 porty DO. Nejprve vás seznámíme s komunikačním boxem. Odšroubujte komunikační box a v pořadí demontujte díly. Pozor, gumový kroužek v komunikačním boxu má prachové zátky a po stranách každého otvoru jsou otvírací linky. Nejprve musíte zasunout kabel do kloboukové matice. Poté sejměte prachovou zátku, kabel z otvírací linky zamáčkněte do pryžového kroužku a dokončete instalaci utažením komunikačního boxu. Nyní můžeme přejít k připojení BMS. Odizolovacími kleštěmi odstraňte izolaci síťového kabelu. A vyveďte příslušné signální kabely ven. Odizolovaný síťový kabel zasuňte do zástrčky RJ45 ve správném pořadí a krimpujte jej. Obdobně připravte kabel k zapojení měřiče. Před připojením měřiče k hybridnímu měniči musíte nejprve instalovat měřič do rozvodné skříně.
Nyní je třeba určit spojení mezi měřičem a rozvodnou skříní, tedy vzorkovací vedení napětí. Z obrázku víme, že porty 3, 6, 9, 10 na měřiči jsou porty vzorkovacího napětí, připojené k fázi A, fázi B a fázi C dle pořadí. Port 10 je připojen k vedení N. Při instalaci zabraňte záměně těchto vodičů. Pak změřte a vyřízněte přiměřenou délku vodiče podle tohoto postupu a odizolujte a zpracujte spojovací vodič dle platných norem. Po dokončení procesu ve správném pořadí připojte měřič k hlavnímu jističi AC těmito vodiči. Během připojování dbejte na bezpečnost. Následuje instalace transformátoru. Musíme tedy určit místo pro vzorkování proudu. Ze značek je patrné, že čísla portů s hvězdičkami představují bílé vodiče transformátoru a čísla portů bez hvězdiček modré vodiče transformátoru. A že by port 13 měl být připojen k bílému vodiči fáze A a port 14 k modrému vodiči fáze A. Ostatní vodiče jsou připojeny stejným způsobem. Podle tohoto postupu dokončete připojení sekundárního vynutí transformátoru k měřiči. Poté připojte transformátor k příslušnému vodiči a dokončete vzorkování proudu. Nejprve musíme spárovat fázi sekundárního vynutí s fází v rozvodné skříni a pak zkontrolovat, zda je směr šipky stejný jako směr proudu. Zkontrolujte montážní polohu transformátoru a správnost připojení. Nyní jsme dokončili instalaci měřiče. Odizolovacími kleštěmi oddělte vodiče 485A a 485B od ostatních vodičů na druhém konci kabelu měřiče. Vodiče pak zasuňte do komunikačních svorek a krimpovačem na objímky je pevně zakrimpujte. Připojte kabel k příslušnému portu na měřiči. Nyní jsou všechny kabely v komunikačním boxu připraveny. Provlečte kabely komunikačním boxem. Pak zatlačte ethernetový kabel do pryžového kroužku. Vložte jej do komunikačního portu měniče ve správném pořadí, pak utáhněte kabelovou vývodku. 4 šrouby M3 připevněte komunikační box a dokončete připojení komunikační kabeláže. Pak připojte druhý konec kabelu BMS k baterii podle pokynů v návodu k obsluze baterie. Nyní se dostáváme k poslední části. Připojení DTS. Šroubovákem odeberte kryt portu DTS. DTS pak vložte do portu USB a zafixujte ho právě vyjmutými šrouby. Připojte AC vstup měniče k místní síti pro dokončení instalace hybridního měniče. Nejprve zapněte DC přepínač a poté zapněte AC přepínač. Vyčkejte na rozsvícení 4 zelených kontrolek a okolních modrých kruhů. Velikost okolních modrých kruhů udává množství energie uložené v baterii. Další informace o stavu kontrolek najdete v uživatelské příručce. Jakmile se rozsvítí první kontrolka komunikace DTS, znamená to, že je DTS připravena ke konfiguraci sítě. Otevřete apku Installer ve smartphonu nebo tabletu a přihlaste se. Poté klikněte na OM v dolní části stránky a klepněte na Konfigurace sítě. Poté klikněte na Potvrdit, zadejte mobilní bezdrátové připojení a zapněte Wi-Fi. Vyberte bezdrátovou síť DTS a klikněte na Připojit. Po úspěšném připojení znovu klepněte na položku Konfigurace sítě a otevřete stránku Konfigurace sítě. Vyberte síť Wi-Fi vašeho směrovače a zadejte heslo. Poté klikněte na Odeslat do DTU. Klepnutím na Dokončit dokončete konfiguraci. Pokud na displeji DTS trvale svítí 3 modré kontrolky, znamená to, že spojení DTS bylo úspěšné. V mobilní apce můžete také zapnout funkci samočinného testu měniče ke kontrole možných závad a návrhů na řešení problémů. Děkujeme za pozornost.